Hello guys, hello, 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 welcome to Game Mist, Mr. Olni. This is game is very, very good. New patch. Funkce vstup je tady nějaký, máte přístup k fotoalbu, myslím, že běží na Unreal 4.27, který přichází s různými vylepšeními. 18% snížení hry na disku, což je fajn. Úprava některých selhání, úprava rychle úspěchu, úprava nějakých věcí. Ještě pár poznámek nastavení s tím VR MH, tak aby vyšel při jakékoliv obnovací frekvenci nad 90 Hz. Legitimnímu problému s úspěchu speedy, některé další funkce možná změnit velikosti titulku pod 2D režim, to je zajímavý. Titulky pro klasická videa bude tu nějakou dobu trvat, protože budou nějakou dobu vyžadovat napsání časování slov k formátu. Další poznámky, váš počítač vyhovuje naší minimální specifikaci, bla bla bla. Ale ten patch je super, že vyšel. Ta hra se sama sobě stojí 25 euro, což... Pojďme se na to podívat. Náhodné uspořádání a hádanek, to ne. Zvolte preferované řešení hádanek, pokud jste v místu klasické, ano. Nechci žádné nehody. Ono to je, mám pocit, remake z mistu z toho starého, ale to je. Uvidíme, jak to poběží. Pokládám, že chlapci mají dobrou optimalizaci té hry. Nevím, co chtěl mrknout. I was the moment I fell into the fissure, but the book would not be destroyed as I had planned. It continued falling into that starry expanse, of which I had only a fleeting glimpse. I've tried to speculate where it might have landed. But I must admit that such conjecture is futile. Still, questions about whose hands might one day hold my misbook are unsettling to me. I know my apprehensions might never be allayed, and so I close, realizing that perhaps the ending has not yet been written. Jako, zatím pohodě, uvidíme vlaž. Bude být grafický objekt, já jsem se něco chtěl v rychlosti podívat s tebou. Já jsem se vlastně chtěl podívat na... Poreším potom. Tady save a load. Zatím tady nevidím nic. Trailer. Co to rozjíždí počítač? Dva zatím? Dobře, hodně, hodně dobře. Ojoj. Já to teda fakt jako zatím jako dobře. Zatím, jo, říkám, zatím to vypadá dobře, co znamená, že bych to tady mohl zatím. Zatím nechat, já nevím, jestli load, ale uložit tady je, super. Můžu si to pak dát třeba ten rychlejší hard disk, ale zatím, hele, tady, takhle by to mělo být optimalizovaný, hele, škoda, že nemůžete jít dolů. Potom porád mezelníkem. Super. A takhle by to prosím mělo být, ty vole, jo, udělat fotku, třeba do alba. Otázka je, jestli se to schválně uloží v tom, v souboru. Souboru, co se týče... Nějakej... Víte, jak to myslíme.
to ukládá do hry, jakože nebo se to ukládá jenom do toho, do, jakože do vnitřní hry, nevím, jak to říct, do složky, jo, anebo do vnitřku, hele. No, můžete jako běžet, ta... Zatím se tady nic neotevírá. Přijde jako, že nevím, k čemu je. To by si třeba takhle jednotlivě otevřou nějaký části. To je jedna, to je druhá. Uvidíme. Masakr. Tím se to jako zavře. To by jako že nechtěl, jo, dobře. A tady je nějaký album. Moment. Moc rychlej. Jo, no to je takovýhle grafický, to není moc hezký, no. Takový to přesně, nebo tě zabiju. Bych ti přinesl červený, chrpe. Něco jako výtah, tyhle ten dobrý, to se mi líbí. Ty vole, pěkný, je tohle pěkný. Já uvidím, jestli to bude nějak víc fungovat. Škoda, jako, škoda, že nejde skákat. Jo, tady u toho fotáku mě sere, že teda
Jak je zvyklý, že jo, mačka zelí. Jako... My co je tady, tady to jako zabiju, jo. Tady je bezpředmětný. Tak. Píšot. Topografická zkouška výtlaku 40, schéma spínač 47, vodní turbína bazén 60. Tak bych musel zjistit, co je, hele, to je nějaká hora teda, jo. Dejme tomu, a tady by to mohlo být 40. To jako nápovědy, nebo to zmatený. To hodně zmatený. Jako takhle by to mělo vypadat, to je Unreal Engine, jo? Že prostě... Mělo by to fungovat prostě. O, neviditelný zdi, trošku to mi vadí. Tím zapnu celý ten ostrov. Ok, já nevím, jestli jsem tím jako, hele, tady něco píšu, napájení lodě a přepínáš generátorů, 1, 2.
Ale nevím, na to se potom teda podíváme. Je to zajímavý teda jako. Tady nevím, jaký je číselný kód, to se ví. Jaká napověda? Ta loď, bude přitavost dostat. Jo, počkej, to bude určitě napájet tohle, no. Jo, my jsme si to byli ještě sami. Jsem jako zatím se úplně jako v háji tím. Takže poslední jako místo si tady, de facto nápověda. Jo, tady ještě vlastně. Ale to otevřít nešlo, takže můžu, že... Můžu sem. To byla nějaká nápověda. Nebo já fakt nemůžu hrát logické hry. Knihovna. Zase něco dovíme v knihovně. Jo, to byla knihovna, jo. To je ve věži teda. 2.40, 2.21. Jo, to bude asi důležitý. Máme fotku. Pak. 2.40, to bude možná ty hodiny a 2.21 možná tam a tam půjdu tam nějaký klíč. To bych se dostat. Tohle tady bude jako zavřený. Ano. Ale... Jsou tady záhady, misteriózní. Vyšší typ potom? Nevím, kdo jich tam. Jo, tady vlastně jsem ještě byl, ale ne úplně. Teď jako zavřu a uvidím něco. To bude mít asi svůj systém taky, předpokládám.
Bože, proč já nemůžu mít lepší mozek, ty vado. Asi nebude takhle. Podle mě. Ne. Bude mít určitě nějakou logiku. A to... To mě moc... Musíme ty hodiny aspoň. Tak. O! Je mám zavřeno. Je mu zavřeno. Tak moment. Ne! No jo, přijde, přijde. Jo, možná proto, že tady musím zapít tohle. Jo, ty máte fikaný. Dvě fikaný. Uvidíme, jo. Ha. Tady bez tak bude ten kód. Kolikátka to byla? 221. Tak nic, no. To 2, 2, 1. A 2, 1. A nebo to bude spadnout do vody? Nemůžu. Jo, tady to bude patřit. Jo, ono to je takhle. Tam je nějaký mechanismus. Thank you.
No, jestli chceš, tak můžeme jít a to uložím si. Výborně, uložená hra. Nejsou tady žádný safe, ale safe loady, takže bacha na to, jo. Oh, thank you, man, thank you. Thank you for watching me. Thank you.